Mění Olomouc a v čem je jedinečné? Muzeum Mění Olomouc je sbírkotvorná instituce, která sbírá a spravuje rozsáhlé sbírky, mapující tisíciletou výtvarnou kulturu na Moravě. A v moderním umění se Středoevropské fórum Olomouc bezmála 20 let jako jediná instituce svého druhu systematicky věnuje umění střední Evropy po druhé světové válce. Muzeum bylo založeno v roce 1951 a v současné době je jeho zřizovatelem Ministerstvo kultury České republiky. Spravuje rozsáhlé množství sbírkových předmětů z oblasti malířství, sochařství, kresby, volné a užité grafiky, fotografie, užitého umění, dokumentace architektury, knižní kultury a po této stránce je třetí největší institucí svého druhu v českých zemích. Kromě toho však muzeum spravuje dalších více než 105 tisíc sbírkových předmětů arcibiskupství olomouckého. Dlouhodobě se snažíme překračovat národní a jazykové bariéry a dostávat výtvarné umění za omezený prostor výstavních sálů. Naše instituce prezentuje veřejnosti jak staré, tak moderní umění v různých formách expozic, jak krátkodobých, tak dlouhodobých, jak ve statické prezentaci, tak v živých divadelních formách, ve formě workshopů, přednášek, koncertů. Všechny tyto formy našich aktivit se dlouhodobě snažíme zprostředkovat veřejnosti online, jako například podcasty, krátké dokumenty či rozhovory s umělci. V našich projektech je také zásadní mezinárodní spolupráce. Spolupracujeme se sítí českých a zahraničních partnerských institucí a s odborníky ze všech zemí střední Evropy. Na této myšlence je také založen vědecko-výzkumný záměr Středoevropského fóra Olomouc. A jedním z jeho cílů je i vytvoření databáze umění CEAT, která si klade za cíl vybudovat dynamickou online platformu výtvarného umění a kultury poválečné střední Evropy. You are now entering the Middle European art space. Současná situace ukázala, jak je důležité, aby kulturní instituce hledaly nové cesty, jak zprostředkovávat své hodnoty, jak inspirovat a vzdělávat. Edukační oddělení Muzea umění Olomouc bylo založeno v roce 2000. Od doby svého působení si vypěstovalo velmi bohatou klientelu. Dneska připravujeme programy pro školy, školky, pro děti s rodiči, pro dospělého návštěvníka zralého věku a také pro seniory. Při přípravě programu usilujeme o to, aby si návštěvník odnesl poznatky, ale také neobyčejný zážitek. Myslíme samozřejmě i na ty, kteří k nám přicházejí ve svém volném čase. Právě pro ně jsou nachystány samoobslužné pracovní listy, haptické exponáty a edukační pomůcky umístěné v expozicích či v aktivních nebo kontextuálních zónách. Při zprostředkování výtvarného umění využíváme i nové technologie. Například pro návštěvníky arcidiecezního muzea jsme vytvořili samoobslužnou aplikaci Sendbiskupa Karla. Pandemie koronaviru byla pro nás velkou výzvou. Tady jsme rádi využili možnosti distančního vzdělávání. Ve spolupráci s Olomouckou univerzitou vzniklo několik pracovních listů a edukačních klipů, které byly určeny pro domácí vzdělávání. Odborní pracovníci edukačního oddělení jsou skutečnými profesionály ve svém oboru. Mají dlouholetou pedagogickou praxi, vřelý vztah k výtvarnému umění a samozřejmě kreativní duši. V každém případě je naším cílem získat návštěvníka pro výtvarné umění a kromě poznatků a porozumění mu také zprostředkovat nevšední, neobyčejný zážitek.
S tímto vědomím jsme připravili také cyklus edukačních videí Edu na drátě. Ahoj! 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 Jmenuji se Hanka. David. Pavlína. Marek. Tereza. A mám radost, že jste si opět našli čas na naše společné tvoření.